Ale moje lokace, ty kunda. Tomu jsem za sebe, no. Nechce, já jsem boxil ti tady třeba, jak v arenách, ty pičo. V arenách by mě byl fight, jo. Koko. Dobrý, ale se nejde, že replay snou, tak. Jak vám to chovám, než takhle dělá, by the way. Baví tě to? Ty kurvo zondýna pojebaná! Nice, ale mesno, ježiš. Proč jsem to misnul? To byl největší shitom v historii lidstva, to misnul! Oh my god! Tam má moc chci střílet, ale prostě nemůžu ležet. Bráško přijel si takzvaně do špatné garáže. No jako mám nejlepší loot, no až kromě těch bigů, no. Co děláš? Teď nevidím na ty tapeky tam, ty kokota, kámo. Samozřejmě, týpek se tady prostě postaví ty kokot pojebanou valetu. A mě vyjde edge, prosím. Bohužel, teď je to jenom hra očekání, takzvaně. Když se vyhraju tuhle hru, tak další jdu full WK, ok? Full WK, full, full, full. Ale jenom se vyhraju. Což bych mohl, když budu mít štěstí na zóně. Edge, a šala, prosím. Těžka mi nemám v plenu hrávat, bro. God Dance pro zónu. Na 3 sekundách zatancuju God Dance a jdeme se ho na... Look at this, look at this, look at this. Ne, to není God Dance. Nejlepší hráč? OK, more people coming. BOOM BOOM BOOM! Tamten, tamten, nahoře, nahoře, sirena, sirena, šéfe. To je můj kill, to je můj kill, to je můj kill. Mě trolí moje zbraň. Já jsem někdo nerafa. Je tam ještě ne? Nebo? Musí tam být. Wait, on tam není. Tak já se asi nejvíc dám týpek. Kamo, lež, dejte mi, kamo, dejte mě do nejlepšího tria a dejte mi do ruky infantry. A normálně potáhám to tria.
What the fuck? Ježiš, mě plnula zóna! Počkej, to je nějak blízko nade mnou. Kámo, co děláš do... já dostám grip, mě na píčo. Kámo, proč fightíš do píči, haj? Já dostám grip, chata. Někde jsme vejsnou všechno matro, bráško, abys dostal za 90 díkem. Potřebuji dát refresh. No ale já všechny jenom hitu a nikoho nezabijím, kámo, to je to nejhorší. Potřebuji dropnout trochu. A zase nechci luznout high. Kámo, proč já si nikdy do těch lejtů neberu harpunu? Mě řekněte. Kdyby to legit savovalo, kámo. Prostě vždycky zajebu milion refreshů, ale nemám to jak vzít. Potřebuji zajebat někoho na second high a dropnout pro refresh. Sám grip zase, kamo. Kamo, co všichni vidí na tom haj do píči? Ne. Nevím, oni se všichni myslí, že jim to automaticky vyhraje do hru ten haj. Super, dostanu grip, kamo, milu to. Nemůžu, nemůžu, kamo. Kamo, co všichni vidí na tom haj do piči? Kamo, týpek doslova vejsne 500 matra, aby měl haj, kámo. Ty pičo, slabá pičus. Didím.